Pro získání Roblox tokenu a Badgesu Indoor se připojme do hry The Classic. Dále potom, když budeme ve hře, tak potom půjdeme k závodní vlajce, kde budeme mít díru, do které skočíme. Potom půjdeme tadyhle na okraji téhle závodní dráhy, kde se potom tadyhle dostaneme k tomuhle s těmhle dveřím, kde tadyhle máme různé postavičky a nyní musíme napsat do chatu jméno téhle postavičky, aby nás to postilo dál. Takže první postavička je tady Bloodman, druhá postavička tady potom je John Šedlecký, takže tadyhle napíšeme potom tadyhle jenom Šedlecký. A další potom postavička je Coco. Samozřejmě některé postavičky jsou trošku těžší na napsání, takže všechny postavičky máte když tak dole v popisku videa a můžete se je skopírovat a jenom vložit. Další teda, jak říkám, je teda Clockwork, to se dá i má i napsat. Další je potom Telemon a poslední je 1x1x1x. A jakmile se potom dostaneme úplně tenhle nakonec z těch pět postaviček, tak už tady potom na nás čeká jenom ten Badges a zároveň ten Roblox, tenhle ten token, který potřebujeme k tomu, aby jsme ho mohli vyměnit zase za nějaký další čepice a tak dále. Takže si k němu jenom přijdeme, podržíme Ečko, dostaneme tenhle ten token, dostaneme Badges Savered a máme to hotový. Jak jednoduchý!